Zakázky jsou klíčem k tomu, aby lidé měli práci. Ty výrobky budeme prodávat tak jako doposud v České republice, v Evropské unii. Samozřejmě musíme výrazně podpořit i prodej těchto našich výrobků do zemí mimo Evropskou unii, zvláště do zemí, které se dynamicky rozvíjí a které mají samozřejmě velký počet občanů. K tomu, abychom měli ty zakázky, tak k tomu vedou dvě cesty, abychom měli ty kvalifikované zakázky, kde ta práce je dobře placena. Za prvé musíme investovat velmi do technického školství a za druhé musíme mít priority, které se týkají právě podpory exportu, ale také podpory inovací, vývoje a výzkumu. To znamená, abychom dělali výrobky, po kterých je touha ve světě. A když budeme umět takové výrobky dělat, tak je samozřejmě lépe prodáme a budeme vytvářet nová a nová další pracovní místa. Tedy proto musíme mít nějakou vizi dlouhodobou. A pro mě je tou vizí to, že chceme se dostat tam, kde jsme historicky byli, mezi zhruba 10 technologicky a technicky nejvyspělejších zemí světa. Můžeme být na to hrdí, protože to je realita, skutečnost, ale bohužel je tomu tak již zhruba 80 až 100 let, kdy tomu tak bylo. Ale to neznamená, že ty geny tady nejsou. Jsou tady a my je musíme oživit a pokusit se takový cíl znovu naplnit. Kdo jiný má větší šanci, než ten, kdo už tu zkušenost má? Dále otázka případného snížení cen energií, to znamená snížení nákladů pro celý průmysl, pro firemní sféru. Já bych tady možná zopakoval jeden námět, na kterém pracujeme velmi intenzivně a od kterého si slibujeme výrazné úspory, které bychom promítli do snížení ceny elektrické energie. A to je spojení české přenosové soustavy a slovenské přenosové soustavy, tedy jeden regulační dům. Úspora je v tom, že když je potřeba zapnout špičky, to znamená, když je třeba dodat do sítě více energie, tak můžeme lépe využít těch lacinějších zdrojů pro špičky. Například Slovensko má váh, jak všichni víme ze základní školy, a tedy nemusí se pouštět některé zdroje v České republice do té sítě, které jsou nákladově dražší, ale například se zapojí ten slovenský. My jsme to analyzovali a já tvrdím, že je tam úspora nějakých 10 miliard korun. Samozřejmě je to společná úspora Česko-Slovenska, takže o té se musí mluvit. Nicméně byli bychom rádi, kdyby se tento projekt realizoval a úsporu těchto finančních prostředků bychom dali na vrub snížení ceny elektrické energie pro občany i pro firemní sféru. Tedy jsou to zákroky, které je potřeba udělat pro podnikatelské prostředí, aby prostě firmy mohly být konkurenceschopné a mohli tedy rozvíjet technické vzdělání, inovace, vývoj, export. Ten stát jim musí vytvářet nějaké srovnatelné podmínky, ještě možná uvahat dál, ještě lepší, než mají ti okolo nás. Tedy,